Paní starostka Markéta Kauerová mi řekla, že Hodkovice rozhodně nejsou jenom čerpací stanice u dálnice a že stojí za to do nich odbočit. Je to brána k celé řadě výletů do okolí, do Podještědí. V zimě, když teda bude víc sněhu než dnes, tak tady funguje na Záskalí lyžařský areál Buřín. V letošním roce zatím toho sněhu dostatek není, ale jak mi místní lyžaři z místního spolku řekli, je to místo, kde se nejenom svezete na lyžích, ale nestojíte vůbec žádné fronty, protože o tom areálu až na Hodkovické skoro nikdo neví. Tak z Hodkovic si odvezu nejenom dnes, ale už víckrát skvělé, nádherné pralinky regionální potraviny Libereckého kraje z místní firmy Paula's Baking World. Je to nejenom to takhle krásně vypadá, ale taky skvěle chutnají, ale to až po dotočení tohoto záběru. A myslím, že tady je na ochutnání taky celá řada jiných dobrot hned v několika místních restauracích. V Hodkovicích nad Mohelkou mají krásné čtvercové náměstí. Myslím, že určitě stojí za návštěvu. Za mnou stojí socha prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, na které je zajímavé to, že se v minulých 100 letech čtyřikrát na náměstí stěhovala slavnostně a čtyřikrát z něho velice neslavnostně zmizela. Tak je to určitě jedna z těch soch v našem kraji, která nejčastěji změnila svoje místo a já jsem rád, že tady na náměstí Masarykova socha znovu stojí.